Unikum je v tom, že jsme tentokrát při tomhle odchovu použili trochu jinou metodu, a to, že jsme po porodu spojili samce se samici a umožnili jsme tomu samci, aby se s mláďaty kontaktoval. Samec je velice klidný a mírný, mláďata s ním komunikují bez problémů a dokonce některá ho i preferují, když jsou venku ve výběhu. Prozatím vůbec netušíme, jaké mláďata ponesou jména, protože tohle rozhodnutí chceme nechat na kmotrech. My na květen letošního roku připravujeme slavnostní křtiny všech tří mláďat. Dvě mláďata pojmenují kmotři. Chceme pojmenovat samičku od kmotru a samičku. No a toho třetího samička bychom rádi poprosili naše návštěvníky a příznivce na sociální síti Facebook, aby pro něj vybrali to nejlepší jméno.